Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.životbezhranic.cz, kde jsme právě uveřejnili článek od kouče Jana Dubničky, který pojednává o možných starostech mnoha lidí o tom, co si o nich samotných, o tom, jak vypadají, jak se chovají, jak mluví a vystupují, myslí jiní lidé. Článek doplňuje pohled reálné klientky, které až příliš záleželo na tom, co si o ní kdo myslí, a měla dokonce pocit, že když se setká s negativní odezvou vůči sama sobě, jako by jí pichlo u srdce. Klikněte tedy níže na odkaz pod videem a běžte si na danou tematiku přičíst trochu jiný pohled. Hezký den!